Nezávislý novinář Zdeněk Hrabica je tady mezi náma. Pane Hrabica, tak co na to říkáte? Skoro je plný sál. No, je to překrásné a do takovýchhle prostorů se živáček málo kdy dostane. No a vy jste tady byli kdy naposledy? Jako novinář? Nebo? Jako novinář jsem tady byl asi před dobou. No, jaké příležitosti? Na jiné akci, nějakém shromáždění a večer se tady konalo takové občerstvení. Zatěšíte se na zpěváčku? Samozřejmě, je to nádhera, že jo. Jednak hlasy a hlavně, aby jim pak vydrželi. A umíte zpívat? Neumím. Ne, fakt? Ne, strašně rád zpívám, ale manželka mi to zakazuje. Proč? No tak, protože nemám hudební sluch, ale... Hluch? Ale když se napiju dobrého vína, tak si rád zpívám. A vůbec jako muziku mám, zejména klasickou, mám nepředstavitelně. A jak vidíte vůbec vy zpěváčku, jako děti, malé naše talenty tady? Jako folklorní a muzikální prostředí vytváří především doba, která rozvoji těchto aktivit přeje. Pak je to rodinné prostředí a samozřejmě nezastupitelnou úlohu mají učitelé a učitelky. Mě kdysi učil pan učitel Mikeš a myslím, že jeho zásluhou mám muziku a hudbu do dneška. Tak děkuju. Děkuju. Už to začne, takže musíme zase soustředit na to vystoupení. Děkuju.